bacha, aby jsme nepřeli do domu. Nějakou tu nemůžeš plavat normálně, vole. Ty vole. Ty plaveš, jak když se doktor směje, vole. Já to staromáku, ty kokote. Teď mi kalhotky mám celý život mokrý, zase. Na 90. Hele, super, tam je. Hele. Tak si to opřelo, hele, ty vole, fakt, že jo? Já vyndám ten velký pytel, vole. Teď udělal motor. Je tak, když budou sami všecko mít mokrý. Buď rozumné. A kdyby pršelo. A kdyby byli v prdeli, rybáci se naberou se, vole. Já vás chytnem do pytle takhle.